Já bych už ráda přivítala na pódium dalšího hosta, skvělou, úžasnou zpěvačku, kterou jistě všichni znáte, a tím je Natália Grossová. We were looking for when
moc. Natálie Grosová. Přeju všem krásné Vánoce. Promiň. Pojde. Děkuju moc, já jsem chtěla jenom poděkovat, přeju všem krásné Vánoce a hlavně buďte zdraví. Děkuju.